Skupina Bard uvádí. Čau, já jsem Vlasta Korec a tohle, jeho ještě neznáte, on se jmenuje Alan. Jsme na oficiálním představování, já vám ho ukážu, podívejte se, krasavec. Zatím ještě nikdo nezná, ale za chvilku se s ním seznámíte. Největší záštěvky, jaký bych mohl mít, tak to vlastně nevím, protože tohle bude můj první Dakar, ale rozhodně tam jedu fanit klukům, nasát atmosféru a rozhodně si zažít spoustu nových zážitků.